Tak konečně. No tak ty s Belem ani tancovat nebudeš. Takže teďka jste viděli moje video do soutěže o 100 000 korun Airwaves. Pravděpodobně některý z vás už jste volili pro Mad Bros, nebo pro Bendra, nebo pro Artixe, což můžete pořád dělat, protože vlastně se tam může hlasovat docela často. A bylo by úžasné, kdybyste hlasovali i pro mě. Vlastně oni vyberou 10 lidí z těch nejvíc odhlasovaných, takže teoreticky, když budete hlasovat pro mě, tak tím rozhodně nepoškodíte ani jednoho z těch lidí, co jsem jmenoval. A bylo by to fakt super, protože abych tam rád viděl i sám sebe a nejenom ty ostatní youtubery. Takže díky za to, že to děláte, pokud vyhraju, tak aspoň budu moct zainvestovat nějak do videí. Takže díky, a zatím čau. To byla naprostá ztráta času.